Ahoj, já jsem Štěpán, v tomto videu vám ukážu dva typy uchacení, dělání poutek neboli uší. Prvnímu typu ucha se říká tažené ucho z ruky. Spočívá v tom, že my si připravíme tento tvar, tomu říkáme tvar mrkve, z hlíny, že uždíbneme kus hlíny, z kuličky uděláme ovál, tvar mrkve, který se zužuje od jednoho konce k druhému. Těchto tvarů si můžeme připravit několik, podle toho, kolik výrobků chceme uchatit. Když máme mrkev připravenou, je potřeba si naškrabat střep výrobku, aby došlo k dokonalému spojení mezi uchem a výrobkem. Místo, kde dojde k spojení ucha s výrobkem, si naškrabeme a lehce navlhčíme. To samé je dobré udělat i na druhé straně, to znamená, naškrabeme si dotykovou část ucha, toto místo si lehce navlhčíme. Tlakem mrkve toho ucha proti výrobku spojíme ucho s nádobou, kterou uchatíme. Tlačíme ze všech stran, jak ze shora, tak z boku, tak ze spoda, tak aby spojení bylo dokonalé, aby tam nebyly žádné praskliny. Potom, co to máme spojené, můžeme prstem spoj uhladit a přicházíme k samotnému tažení ucha, které spočívá v namočení tvaru, v namočení ruky a pohybem směrem od nádoby ke konci ucha ucho takzvaně vytahujeme. Pohyb je plynulý, tlak není příliš silný, je to jenom lehká korekce tvaru. Jako bychom chtěli ucho lehouce zúžit, uštípnout, ale všechno jemně a opatrně, aby nedošlo opravdu k uštípnutí ucha. Můžeme měnit různé techniky, různé polohy ruky, tak, aby ucho se tvarovalo a prodlužovalo, jak potřebujeme. Když jsme s délkou ucha spokojení, použijeme houbičku a vlhkou houbičkou očistíme spoj mezi uchem a nádobou. Teď je před námi poslední krok a to je tvarování ucha. Tvar ucha samozřejmě záleží opět na každém keramikovi. Já používám techniku, kdy si ukazováčkem ze spoda ucho lehouce nadzvednu. Potom uchopím ucho za spodní část, dotáhnu ho až k nádobě, zkontroluji, jestli je ucho rovně. Toto místo by bylo ideální ještě naškrabat. Není to tak nutné v momentě, kdy používáte tvar nádoby, nebo respektive tuhost nádoby, kdy je kožená až měkčí, tak vidíte, že toto místo už je docela spojené k sobě. Nicméně já se pokusím to ještě odtrhnout a ukázat, že toto místo by bylo dobré naškrabat. Opět namočit a až teď zase tlakem ucha proti nádobě dojde k dokonalému spojení.
Pro ten účel je dobré si kolikrát i vzít nádobu přímo do ruky. Zatlačíme na této místo, zahladíme a když je spoj hotový, zase pomocí houbičky si spoj očistím. A záměrně teď používám dva typy hlíny, světlou a červenou, aby bylo vidět, co, kde, jak tvarujeme, co tvoříme, jak co vypadá. To je hotové ucho. Takže druhý typ ucha je ucho tažené z ruky. Je to tažené mimo nádobu. Ukážu vám to na zdejší nebo na této nádobě. Pro tento typ ucha je potřeba si přetvarovat hlínu. Tak v tomto případě jedna ruka hlínu drží a druhá vytahuje hlínu do patřičné šířky a délky. Co je zapotřebí? Zase hlínu namočit. Stejně tak i ruku. A potom už dochází k samotnému tažení, kdy opět zužuju šířku ucha, můžu uchem otáčet, je potřeba častěji namáčet, aby ruka po hlíně dokonale klouzala. S tlakem na hlínu, hlínu lehoučce, zužuji a tím její tvar protahuje. Tento typ taženého ucha nám dovoluje udělat poutka, která jsou po celé délce stejně úzká, stejně široká. Když mám ucho vytažené, položím si ho na podložku a nakrájím na požadovanou dílku. Chci-li dvě uši, můžu si tím pádem krásně naměřit jejich délku. Teď už si jim připravit nádobu, na kterou budu uši aplikovat. Vezmu si ucho, které si můžu různě natvarovat. Ucho může být použito tímto způsobem. Zkrátka, aplikace ucha je možná podle chuti a záměru designéra keramika. Když si naznačím, kde budu ucho mít umístěné, sundám si ho a na těchto místech je potřeba opět zdrsnit, naškrabat nádobu, místa opět namočit. Namočit i konce uší. Tlakem ucha proti výrobku. Ucho, kde lze přilepit. Udělám nejdřív jeden konec, poté druhý konec. Když jsem hotový s lepením ucha, můžu ještě ucho trochu dotvarovat. Pomocí houbičky opět tento spoj začistím. Samozřejmě drobná retuš
úprava tvaru ucha a napojení je možná v momentě, kdy ucho trochu zavadne, takzvaně oschne. To samé uděláme na druhé straně. To znamená, nádobu otočíme, uchopíme si ucho, zjistíme, kde ho napojíme, tyto místa naškrabíme. Lehce navlhčíme, navlhčíme i konce ucha a ucho přilepíme. Zase tlakem proti nádobě. Když jsme s připojováním a tvarováním ucha hotový, opět vezmeme houbičku a místo spoje začistíme. Nádoba by pak měla mít uši stejného tvaru a velikosti. A když se dá dýko navrch, nádoba je připravená k sušení a pozdějšímu výpalu.